ale je to překročení Rubikonu. To nejhorší, co se po listopadu 89 na Slovensku stalo, bylo to, že bývalý premiér Mečiar nechal unést syna bývalého prezidenta Kováče. Ale neměli jsme tady pokus o vražedný atentát. S naším komentátorem Tomášem Kuliraky jsme teď mluvili o tom, že teď by měla stát čas piety, že by se politici měli zdržet nějakých horlivých vyjádření. Nicméně to osočování už na Slovensku probíhá. Je i tohle něco, co se v podstatě dalo čekat? Jako lidsky je to pochopitelné, ale politicky je to naprosto nesprávné. Ten atentát nebo pokus o atentát by všichni měli odsoudit. Úplně všichni z celého politického spektra. Nevadí, že Robert Fico byl ten, kdo hrotil debatu vnitropoliticky za slušnou mez. Ale přeci na to nelze reagovat pokusem toho politika zabít. Toto my ve střední Evropě jsme nedělávali. Pane Jachu, pojďme k té dlouhodobé atmosféře na Slovensku. Už jsme tu zmínili nějaké důvody, co k tomu vedlo. Pokud se zaměříme na nějaké poslední kroky vlády Roberta Fica, co zbuzovalo možná ty největší vášně, co mohlo případně být, je možná motivem pachatele, který samozřejmě zatím ještě neznáme. Poslední taková vyhrocená kampaň byla prezidentská, slovenské prezidentské volby, které rozdělily Slovensko na dva politické národy. Ale když se podíváme na vládní politiku vlády Roberta Fica, tak to bylo jednak ovládnutí bezpečnostních složek a slovenské prokuratury, to znamená vyšetřovacího systému. Byly to pokusy změnit zákony o neziskovkách a byl to pokus ovládnout veřejnoprávní média na Slovensku. Ale všechny tyto věci, možná s výjimkou té první, to znamená ovládnutí policie a vyšetřování, tak ty ostatní nejsou zase až tak za hranou ve středoevropském prostoru. V mnoha zemích, v Polsku, v Maďarsku, vládní moc ovládá veřejnoprávní média a reguluje neziskovky. To, co dělá Tusková liberální vláda v Polsku, jsou masivní čistky, z kterých byla obviňovaná mimochodem bývalá konzervativní vláda v Polsku. Takže ano, atmosféra byla na Slovensku vyhrocená a tato vláda, která se dostala k moci loni na podzim v září, chtěla ovládnout všechny páky moci ve státě. Dařilo se jí, protože má solidní většinu. Povedlo se jí prosadit svého kandidáta na prezidenta, který vstoupí do úřadu v polovině června. A to samozřejmě u stoupenců opozice vyvolávalo zoufalství a u mnohých i beznaděj. Pane Jachu, samozřejmě všichni doufají, že se Robert Fico zotaví ze svých zranění. Zároveň tu máme tu zprávu, že aktuálně je v ohrožení života. Co podle vás tento incident, jeho velká váha přinese do slovenské společnosti? Velice doufám, že nezemře. Kdyby zemřel, tak to povede k radikalizaci jeho stoupenců. A už vidím ten úplně katastrofický scénář, že nějaký blázen si řekne, když vy jste udělali toto člověku z našeho tábora, tak já to udělám někomu z vašeho tábora. Takže to nejhorší je, kdyby Fico zemřel a pak by různí radikálové začali střílet své neoblíbené politiky. Mm-hmm. Je teď podle vás vůbec v rukou slovenských politiků, aby se situace sklidnila, nebo je to zkrátka už za tou hranou, že už to příliš ovlivnit nemůžou, obzvláště po tomto incidentu? Pokud mají rozum, tak všichni, jak z vládního, tak z opozičního táboru, musí volat po smíru. Prezidentka za chvíli končí, ale stále je prezidentkou. Měla by okamžitě svolat všechny zástupce parlamentních slovenských politických stran na jednání a apelovat na ně, aby uzavřeli mezi sebou gentlemanskou dohodu a všichni společně vystoupili před kamerami, všichni společně odsoudili ten atentát a všichni apelovali na to, aby vášně spíše upadali, než aby se hrotili. Pojďme možná ještě zmínit, jestli se něco změní v tu dobu, kdy Zuzana Čaputová opustí post prezidentky a úřadu se ujme Peter Pellegrini. Jestli se něco změní do té doby, krom takovéhoto jejího posledního gesta, poslední službě zemi, se myslím, že politicky se moc nezmění a všichni čekají, jak se bude vyvíjet nový prezident, nastávající prezident Peter Pellegrini. Čekalo se, jestli bude nadále
těsném tandemu s premiérem Ficem, nebo se začne od něho emancipovat. Ale toto je teď v tomto momentu druhořadá otázka. Teď je ta nejdůležitější otázka, jestli Robert Fico zemře, anebo bude na cestě k jakémusi uzdravení se a bude moci pokračovat ve funkci premiéra. Pojďme teď ještě na závěr možná pohlednout více do budoucnosti a právě do té doby, až bude Peter Pellegrini prezidentem Slovenska. Jakým způsobem to podle vás ovlivní náladu ve slovenské společnosti, to, že Zuzana Čaputová už nebude slovenskou prezidentkou, jak se ty tábory promění, jakou sílu budou mít? Zuzana Čaputová, když oznámila v loňském roce, že už nebude usilovat o znovu zvolení, tak v podstatě ona sama určila, že její politická váha už bude jenom klesat. Takže k ní už se nějaké velké naděje ani z jejího vlastního tábora neupíraly. Naopak ten její tábor podporoval pana Korčoka jako prezidentského kandidáta, neúspěšného. Takže nikdo od paní Čaputové teď už moc velký zásah do slovenské politiky neočekával. Tento pokus o atentát nebo atentát de facto to změnil, takže její role by měla naopak stoupnout a to tím uklidňujícím a rány hojícím způsobem a apelováním na to, aby v této situaci jsme všichni vyčkali, co se vlastně stalo, kdo to byl, proč to udělal a hlavně, aby všichni přáli premiérovi Ficovi brzké uzdravení, pokud možno. Říká politický komentátor Roman Joch, já vám děkuji za vaši reakci a i vám poklidný den. Poklidný den.